Dobrý večer. Host dnešního interview Z1 je muž, který se evidentně rád vrací domů. Za nejhezčí místo totiž považuje Sovinec, malou vesničku v Nízkém Jeseníku, kde bydlí. Nejoblíbenější jídlo je to, které uvaří jeho žena, a z hudby nejraději poslouchá dceru, když hraje na flétnu. Trošku tam sice nesedí jeho představa ideální dovolené, tedy u moře, ale každý máme nějakou tu slabost. Například já ji mám pro jeho fotografie. Vítám předního českého fotografa Jindřicha Štrajta. Vítejte u nás. Dobrý večer. Kolik jste dnes udělal snímků, pane profesore? Prošel jsem se Prahou a udělal jsem několik snímků z návštěv, kde jsem byl. A fotíte každý den? Každý den si cvaknu. Jste tedy takový ten typ, který nesundává foťák z krku, snad jenom když si jde lehnout a toho ještě má na nočním stolečku? Nemám ho na krku, ale mám ho pořád v tašce. Pořád v tašce. A máte nějakou speciální brašnu? Ne, naprosto obyčejnou. Naprosto obyčejnou. Tak to působíte dost nenápadně. To je základ fotografa. Základ fotografa. A já mám pocit, že mnozí fotografové o tom nevědí. Naopak, když se procházím já Prahou bez foťáku a vidím, jak všichni nosí ty brašny a ty objektivy v nich mají uskladněné, tak já mám pocit, že tuhle vaši poučku asi neslyšeli. Víte co, kdy jste nejdéle vydržel nedržet foťák v ruce? Já mám pocit, jestli to nebylo třeba v roce 1982, kdy vás komunisti kvůli jedné jediné fotce zavřeli na několik měsíců do vazby. Mám pravdu? Bylo to tak, téměř 4 měsíce jsem nedržel fotoaparát. A jaký to byl pocit tady? Abstinenční příznaky byly? Bylo to strašný, protože to, co jsem viděl v tom vězení, bylo tak úžasně krásné a tak mě to lákalo v tom fotografovat, ale neměl jsem příležitost. Takže kdyby se třeba teď našla příležitost, těžko asi jako fotograf byste mohl proniknout za brány nějaké věznice, nebo dostal byste se asi jenom velmi omezeně do některých míst. Asi byste musel něco provést, abyste se dostal na celu. Stál byste o to? Stál byste o to pořídit cyklus třeba nějakých vězeňských fotografií? Já jsem po revoluci mnohokrát fotografoval ve vězení a vytvořil jsem takový cyklus o životě ve vězení. Přesto byly ty fotky nějak trochu jiné, nebo viděl jste ten život potom už jako svobodný muž ve věznici a za mřížemi jinak než tehdy, jak jste ho prožíval v tom 82., kdy jste sám seděl ve vazbě? Hlavně mě to pomohlo k tomu, že jsem, když jsem tam potom mohl fotografovat, chápal, jak se ti to lidé cítí. Takže bylo to velmi příjemné a hlavně jsem pochopil, o co jde. Když mluvím o tom, že komunisti vás zavřeli za jednu jedinou fotku, co na ní vlastně bylo tehdy? Co se jim nezamlouvalo a nezdálo? Ona to nebyla jenom jedna fotografie, bylo jich 6 nakonec. A byl to velký cyklus potom fotografií, o kterých se pořád jednalo. Byly to fotografie převážně ze schůzí, kde visel obraz prezidenta. Takže soudruhům se nelíbilo, že vy fotíte schůze, na kterých je obraz prezidenta Husáka. No, teď já se nebudu ptát na to, jaké to má výhody, když desítky let zaznamenáváte intenzivně vlastně jedno jediné téma, téma vesnice. Budu se ptát na to, jaké to má nevýhody. Nemůže člověk zabřednout do stereotypu? Dá se ještě vůbec vesnice nafotit nějak jinak? Protože jsem celý život žil na vesnici a tu mentalitu vesnického člověka jsem znal a je mi velmi blízká, proto to téma vesnice. Samozřejmě, že tu vesnici obměňuji, fotografuji v různých vesnicích, fotografuji v různých zemích tu vesnici, takže ten život je pořád jiný. Ale v poslední době samozřejmě už nefotografuji jenom vesnici, ale hledám si i jiná témata. My se k těm dalším tématům ještě dostaneme, podíváme se i na některé vaše snímky, přivezl jste nám sebou i nejčerstvější knihy svoje. Co mají ale všechny vesnice společného, a tím tedy myslím teď třeba vesnice na Bruntálsku nebo v Rakousku, v Japonsku? To je to ten člověk a ten člověk je přece jenom trochu jiný než ten městský člověk a to mě baví. A čím je jiný? Je
možná příjemnější, upřímnější, otevřenější, ale mě hlavně konvenuje. Vy jste celý náklaďák naložil teď nedávno svými fotografiemi a svými snímky, když jste je vezl na velkou výstavu do Brna, do divadla Husa na Provázku. Jak dlouho jste to auto nakládali? Dopoledne. Jedno celé dopoledne. A já si to představuji tak, že dorazí náklaďák ke Štrajtovým do Sovince, přijdou takoví ti muži z popruhy a teď začnou nosit. Nebo si to maluju? No, nemuseli mít popruhy, ale bylo jich několik a chodili a nosili fotografie. Když několika stěhovákům trvalo celé dopoledne vystěhovat váš fotografický archiv, tak jste potom měl doma pěkně vybíleno asi. No. Já se ani netroufám zeptat, kolik vlastně máte doma fotografií nebo negativů? To se nedá spočítat. Nedá spočítat. A kde je máte uskladněn? Jednak mám fotokomoru a potom mám bývalou třídu, kterou jsem proměnil v takový sklad. Počkejte, máte jste nějak pojištěn nebo zajištěn spíš třeba proti požáru? Když si představím, že by mohl třeba u vás vypuknout požár, no tak celá vaše celoživotní práce by vlastně v několika málo minutách lehla popelem. Takový je život. Počkejte, vy jste s tím smířený, vy na to nejste nějak připravený nebo nějak proti tomu nebojujete, proti takovýmhle živlům. Proto se vydal ty knihy, aby ty fotografie v těch knihách zůstaly. Dobře, tak jenom abychom měli lepší představu o tom, jak fotí profesor Jindřich Štrajt, tak já poprosím, abychom si pár jeho snímků ukázali. Co to vidíme vlastně, co to je za cyklus, pane profesore, tohle? Toto jsou fotografie z cyklu o handicapovaných a tělesně postižených. Právě toto je z takové akce, takového výletu pro vozíčkáře. Podíváme se ještě na další fotografii, jestli máme možnost. Tak tohle už je úplně z jiného konce světla. Toto je z Číny. Z Číny. Vy hodně cestujete. Já jsem se právě ptala i na to, jaký je rozdíl mezi tou českou vesnicí a vesnicí jinde ve světě. Podnikl jste cestu do Číny. Proč? Měl jsem tam výstavu, byl jsem tam pozván. Měl jsem možnost potom fotografovat v různých částech Číny. A která z těch zemí, které jste procestoval, pane profesore, ve vás zanechala nejhlubší stopy? Každá země je pro mě velmi zajímavá. Těžko mohu posoudit, jestli je zajímavější Brazílie, Francie, nebo Moldávie, nebo Rusko. Každá země je úžasná. Když jsme mluvili o tom, že váš osobní archiv, archiv vašich fotografií obsahuje tisíce položek, máte v tom nějaký systém? Byl byste třeba schopen, kdybych poprosila o jednu fotku třeba na výstavu, byl byste schopen mi ji najít za kratší dobu než třeba jedno celé dopoledne? Určitě. Jak to teda funguje? Mám archiv sestaven tak, že je mám po jednotlivých projektech, takže když mi řeknete, z kterého projektu chcete, tak to hned najdu. Máte nějaký speciální katalog doma nebo v počítači nějaký systém? Ne, všechno je to v hlavě. A orientujete se v tom jenom vy sám? Přesně tak. A máte i doma nějaké fotky svých kolegů? Mám a rád sbírám fotografie. Dokonce jsem je i vystavoval, tyto fotografie, které mám od svých přátel. A myslím si, že to je velice důležité a potřebné, abychom znali to, co dělají moji kolegové. A který z těch fotografů současných je váš největší oblíbenec? Všichni jsou mý oblíbenci. A jaké obrázky vám doma visí na stěně? Vlastní snímky? Ne. Právě od těch kolegů? Od kolegů, anebo potom malba nebo kresba. Teskné, trapné, směšné a je v tom Bůh. Tak přesně tohle říká o vašem vidění světa režisér Vladimír Morávek. Vystihl to? Úplně přesně. Vy fotíte hlavně černobílé,
Ale barevné fotky už taky děláte, není to tedy příliš dlouho. Svou první barevnou jste pořídil letos, bylo to při návštěvě Brazílie. Proč tak pozdě? Já tady mám knihu, která akorát vyšla, Braziliáni. Proč tedy tak pozdě s tou barevnou fotografií? Já jsem fotograf, který se věnuje sociální problematice a mezilidským vztahům, a k tomuto tématu mě vždy lépe seděla ta černobílá, takže proto černobílá. A Brazílie je barevná proto, že ta země je barevná, a proto jsem zvolil tentokrát barvu. Ale samozřejmě, že tato kniha je poněkud jiná než všechny moje ostatní. Čím je ještě jiná, krom toho, že je barevná? Je tam hodně textu o lidech, kteří emigrovali do Brazílie, které napsal můj přítel Kamil Pilatík, a já jsem fotografoval ty lidi, které jsme navštěvovali. Vy, pane profesore, fotíte fotoaparátem Leica. Jak dlouho jste mu věrný? Od roku 91. Vy jste nám ho taky přinesl ukázat, ten fotoaparát, my se na něj podíváme. Krásný je. No, je velmi pěkný. Za jak dlouho se takový přístroj opotřebuje, tedy jestli vůbec? Vy říkáte, že s ním fotíte už řadu let. To je nezničitelný. Nezničitelný. No, tak já nevím, já ho držím ho pevně, nepustím ho, ale myslím, že kdyby ho pustila. Stalo se vám někdy, že byste ho třeba, dejme tomu, polil nebo něco podobného? To asi ne. To ne. Ale když říkáte, že na něj nemáte speciální brašnu, nosíte ho jen tak v aktovce, nebojíte se o něj? Fotograf ho musí mít stále u sebe, připraven kdykoliv moci fotografovat. A co tenhle přístroj umí jiného než ostatní fotoaparáty? On je takový malý, nenápadný, a nezlobte se na mě, mně jako laikovi připadá Leica dost obyčejná. Ale má skvělý objektiv a to potřebuje fotograf. Mm-hmm. No a už jste vzal na milost digitální foťáky? Když jsem fotografoval v Brazílii, tak jsem udělal první digitální fotografii. Takže dva primáty má Brazílie. Barevná fotografie a ještě i digitální. Víte, já si myslím, pane profesore, ono fotit klasicky, to asi musí lézt pěkně do peněz. Tak ono to je tak přibližně 1:1. Jak to? Tak zase, když máte zpracovat tu barevnou fotografii dokonale, takže zase jsou to náklady, které potřebujete. Vy jste profesorem na Institutu tvůrčí fotografie v Opavě, takže část příjmu máte svým způsobem jistou, ale uživil byste se třeba jako fotograf na volné noze? Lze to tady v České republice? Samozřejmě, že to lze, a mnoho lidí se takto živí, ale já jsem rád pedagog a rád učím, a to, co další je, tak to je tak jako nadstavba. Kolik nepovedených fotek padne na tu jednu povedenou? Na to už se mě ptali a já jsem si to spočítal, přibližně 150. A kolik snímků vyjde na první dobrou? To je mezi nebem a zemí. Vy jste říkal, že každá země se do vašeho srdce zapsala jinak, v jiných momentech a v situacích. Přesto vím, že nejsilnější zážitky nebo jedny z těch nejsilnějších jste si přivezl z Ingušska a z Čečenska, kam jste se vydal na pozvání katolické charity. Vyjel jste tam v době válečného konfliktu, ještě když se bojovalo, a vy jste nejprve to pozvání odmítl s tím, že nejste válečný fotograf. Až další rok na to jste se rozhodl, že se tam vydáte. Co musí válečný fotograf umět navíc, než fotograf, který se nikdy do takového podobného konfliktu nedostal? Válečný fotograf je člověk, který hodně riskuje. A myslím, že tam vždy jde o život.
A já, když jsem odjížděl do Čečiny, tak to byla moje jediná podmínka, že se musím vrátit živý. Takže já jsem fotograf, který nevyhledává takovéto situace, takové krajní meze. Jsem fotograf, který spíš hledá ty mezilidské vztahy, než místa anebo situace, kde teče krev. Přesto ta situace v Ingušsku a Čečně tehdy byla velmi napjatá. Šlo vám taky o život? Já jsem měl několik strážců, kteří o mě dbali, takže myslím si, že všechno dobře dopadlo. A v jaké situaci jste tam třeba měl největší strach? Třeba ten poslední den, kdy jsme fotografovali, tak najednou se ozvala střelba z děl a to bylo nedaleko od nás, protože ty tábory byly těsně za hranicemi a všichni ti lidé prostě vyběhli z těch stanů a dívali se, co se děje na druhé straně, kam vlastně nemohli jít. Na druhou stranu, když už tam jste a víte, jak ty situace jsou samozřejmě vyhrocené, ale určitě svým způsobem i ojedinělé, není v člověku nějaké to pokušení vrhnout se tam a zaznamenat právě tuhle mimořádnou a naprosto jedinečnou situaci? Ale toto je právě adrenalin. I přes ten strach a adrenalin. Toto je ten adrenalin právě těch válečných fotografů. A toto já v sobě nemám. Musí být fotograf cynik svým způsobem, aby se právě dokázal odstřihnout od toho, co fotí a jenom zachytil ten reál, aby neměl tendenci do toho jakkoliv zasahovat? Já si myslím, že žádný fotograf nemůže být cynik, protože to, co prožívá, to, co vidí, tak to má zaznamenat. A to musí zaznamenat nejen fotoaparátem, ale i srdcem. A proto nemůže být cynik. Samozřejmě, že po delší době asi takovéhoto fotografování si zvykne, nebo částečně si zvykne na tyto situace. U nás je takovým význačným fotografem Jan Šibík, který fotografuje a specializuje se na válečné konflikty. Já ho obdivuji, ale nikdy bych to nedokázal asi. Když mluvím o tom cynismu, tak nevím, jestli teď o něm můžu mluvit i v souvislosti s vaším taky zatím jedním z posledních cyklů nazvaným Tichá nemoc, kdy jste fotografoval muže trpící rakovinou prostaty. Jak se cítíte třeba po takovém dni focení mezi lidmi, kteří jsou na hranici života a smrti? Tam slovo cynik vůbec se nemůže použít, protože tam je to o spoluúčasti, o tom spoluprožívání těchto situací. A přepadají vás třeba na večer takhle po celém tom dni nějaké splíny, chmury nebo? Samozřejmě, že jsem unavený a člověk přemýšlí o životě, když prožije právě takovéto situace. Pokud jsem to dobře počítala, pane profesore, tak vaše fotografie jsou zastoupeny v minimálně 42 veřejných sbírkách po celém světě, a to Národní galerii ve Washingtonu počínaje až po Metropolitní muzeum v Tokiu, tam konče tedy. Byl jste ve všech osobně? Myslím, že jsem byl téměř ve všech osobně. A jak to je? Oni požádají vás o nějaké snímky, anebo vy si jim musíte sám hlásit a nabízet a říkat, tady mám jednu moc pěknou fotografii, určitě by se u vás moc pěkně vyjímala. Ne, to vždycky to muzeum požádá. Muzeum požádá. Kdy se vám fotilo líp? Za totality, anebo teď? Já si myslím, že to není rozhodující, jestli je to totalita nebo současnost. Já rád fotografuji kdykoliv. A cítil jste se někdy při focení trapně? Tak člověk se občas cítí trapně, ale i toto musí člověk překonat. Takže cítil. A kdy vám bylo třeba nejtrapněji? Vy jste si říkal, co tady vlastně dělám. Jsou takové situace, kdy člověk se dostane do takových příhod nebo takových momentů, kdy váha, jestli má fotografovat, anebo jestli může fotografovat, anebo jich. Ale já si říkám zase, i pokud ta situace nastala,
a život ji přinesl, takže má být zaznamenána. Jestli bude potom zveřejněna, to už je o ničem jiném. Chtějí se lidi fotit, jsou exhibicionisti, anebo jim to ve většině případů vadí? Je to velmi individuální. Nechci zobecňovat. A co byste třeba z etických důvodů nemohl fotit? Erotiku, akty? Já jsem říkal, teď všechno má být nafotografováno, ale nevíme, jak to má být použito. Kdybych vás poprosila o svůj portrét, udělal byste mi ho? Žádají vás třeba lidi o to, abyste jim fotil, dejme tomu, svatby nebo křty? Snaží se o to a já taky, pokud jsem pozván, tak jdu na svatbu nebo na křest, ale mám takovou podmínku, že chci, aby tam byl ještě další fotograf, protože moje fotografie dostanou tak po 20 letech. Mimochodem, pane profesore, kdo dělá u vás doma fotografie do rodinného alba? A moje žena, kdo jiný. A fotku do občanky máte od koho? To je oficiální. Od paní na městském úřadu. Tak to byl fotograf Jindřich Štrajt, který nás dnes navštívil v interview Z1. Já děkuju, že jste si k nám udělal ze Sovince tak dlouhou cestu, že jste přišel. Mějte se hezky a přeju vám klidný večer. Děkuji vám. A šťastnou cestu. V novém roce tady kolega Tomáš Cikrat už přivítá nového ředitele Pražské zoologické zahrady Miroslava Bobka. Já vám přeju krásné Vánoce a v příštím roce opět na shledanou.